Navštívili jsme Lodbury, v Thajsku nazývané městem opic. Volně pohybující opice jsou prakticky všude v celém městě. Místní obyvatelé s nimi žijí v záhadné symbioze, berou to také jako zajímavou turistickou atrakci, je však potřeba si dávat pozor na všechny věci, které máte u sebe, foťáky, kabelky, ale i jídlo. Některé opice jsou navíc docela agresivní, a tak hrozí nebezpečí kousnutí nebo poškrábání. Kromě opic je tu také Para Prang Samyo, bývalá hinduistická svatyně, předělaná na buddhistický chrám. Kousek od města Kanchanaburi v centrálním Thajsku se nachází Tiger Temple, Tygří chrám. Je to přírodní rezervace plná volně žijících živočichů, jako jsou buvoly, pávy a samozřejmě tygři. O tyto zvířata se tu starají mniši. Povídá se, že než pustí turisty do chrámu, dostávají tygři dávku drog, aby nebyli agresivní. Doopravdy někteří tak vypadali. Pravda prý je jiná. Dostávají vařené maso, a mniši je svým zvláštním přístupem prý umí sklidnit. No, nic moc, záležitost a mimo jiné příšerně drahá. Každý kluk, nebo spíš mý starší kluci, známe film od Davida Léna Most přes řeku Kwai. Takže bylo jasné, že když jsme v Thajsku, tak ho musíme vidět. Byl převezen z Javy japonskou armádou a sestaven válečnými zajatci jako část železnice smrti. Přes řeku Kwai souvisí železnice smrti spojující Thajsko a Barmu, kterou pod japonským velením vystavili váleční zajatci. Její délka je 415 km a Japonci na ní nasadili 61 000 zajatců a 215 Asiatů. Nelidské podmínky, vedro a tropické nemoci způsobily, že přišlo o život 16 000 vězňů a 100 000 nejatých Asiatů. Říká se, co pražec, to jeden lidský život.
Samet, korálový ostrov. Jsou zde nádherné písečné pláže, lemované tropickou přírodou. Nachází se zde bohatá tropická džungle. Říká se, že je nejslunečnějším ostrovem Thajska. Se ubytovali v hotelovém apartmánu Country Bay, který je údajně nejluxusnější v širokém okolí. Ne nadarmo tu byla ubytována na celý týden tak jako my, i thajská princezna. Ta na rozdíl od nás, který jsme sice měli krásné velké apartmány, ložnice, kuchyň, obývák, dva bazény, tak princezna měla zabrané celé 7. patro tohoto hotelu. Kolikrát jsme princeznu měli možnost vidět a mě nenapadlo nic lepšího, než že si ji nafilmuji. Což se také stalo. A problém byl na světě. Nevěda, že královská rodina se nesmí filmovat bez povolení a já navíc ji filmoval v plavkách, neb jsem si odskočil od hotelového bazénu. Zápětí po odjezdu se na mě vrhli příslušníci thajské armády a nebýt evropského majitele hotelu, který se snažil věc urovnat, mohl jsem podle thajských zákonů sedět až na 20 let v kriminálu za zneuctění královské rodiny.